Takže čus lidi, já se jmenuji Evgeek a dneska vás vítám u nového videa. Dneska bychom si mohli zahrát nějaký ten Roblox, takže asi můžeme jít na to, akorát musíte chvilinku počkat, já se tady chci zmenšit kameru. Bohužel, tak, a můžeme začít. Takže dneska bych si zahrál nějaký to Twisted, protože vlastně pokud nevíte, co to je za hru, tak Twisted je hra, kde lovíte tornáda. Prostě jste tornado chaseři a jezdíte za tornádama. Takže, tak, už jsme tady. A teďka se připojíme na nějaký random server, třeba s 23 hráčema, že tam může být určitě nějaký profík. Já moc profík nejsem. A jo, můžeme na to, můžeme jít na to. Bude podle mě dominátor ty vole. Oh. Ša. OK. Berem Falcona. Ona je zničená, ta benzínka. Kurňa. Takže jsme tady. A je zrovna noc a už tady máme tornádo. Ukaž. Jo, přesně tady. Takže by za chvilku měly začít houkat sirény. Uvidíme, co to bude za bestie, jo. Ukaž. Tady se formuje tornádo. Tady. Takže tam jedem. Koukám, že tady už tornádo bylo. Protože jsou nějaký baráky normálně bez střech a to. Jak to že? Hele, tamhle je F1. Je F1. O, počkej, ono už se formuje pořádně. Ale já nevím kde. Wow, stromy, guys. Máme tady stromy. Ty kráso. Ty vogo. OK, to tornádo je tady, guys. To tornádo je přesně tady. A zrovna teďka máme normálně ten tornado warning. Upozornění. Kam to musíme dávat bacha, protože to tornádo nevypadá dobře. To tornádo bude silný, tohleto. Takže musíme dávat bacha. Jen na nic, že nejde teďka vidět, protože je noc. Kámo, tak tady to bude sranda ještě, guys. – 27 km/h fouká vítr právě teď. Kde je to tornádo? Shit, to tornádo není moc daleko teda. Radši to otočíme a pojedeme pryč, protože za prvý je noc a nevíme, kde se to tornádo právě teď nachází. Ty kráso. OK, je blízko, guys, jde to vidět, že je blízko. Ale nic nevidím, to je ten problém. Maximálně tak své auto, který sotva svítí na to silnici. Oh shit, OK, to tornádo je... To tornádo je, guys, u mě. Tyhle, tady jsou všude stromy. Kámo. OK.
Asi dobrý. Jo, už jsme... Oh. Moment, tak tady to potřebuji vidět. OK. What? Počkej, co? Co to tornádo dělá? Ono jde sem a pak zase zpátky. Oh, ne. Jdu se podívat. Kámo, co to je? To je funnel jak prase. Ale kámo, já nic nevidím. Za chvilku už bude ale sluníčko to. Nahoru půjde slunko. Ale kámo, já furt nic nevidím. Já prostě... Hele, ale obloha už trošku jako to se zasvětluje, takže uvidíme. Ale já absolutně nevidím, kde to tornádo je a kam jede. Asi to můžeme otočit, guys. Ty vole. Myslím si, že to vidím. Kámo, tak tohle bude extrém. Oh, tak teďka bylo vidět slušně. A není daleko. Sorry, že jedu v protisměru. Ale ono je daleko, tak proč mi to ukazuje, že to... Víte co, guys? Risknem to a pojedeme do toho Prior Lake. Že já si myslím, že to tam nebude Oh shit. Že to tam nebude vypadat úplně dobře. Ale vidět, že se to tornádo hejbe. Ale kam se pohybuje? Jo, dobrý, jde od nás, takže by to mělo být v poho. Jedem zpátky do Prior Lake. Uvidíme, jaký je aftermath, no. Jak dopadl ten Prior Lake. Kámo, OK, střechy. Debríčko, tady už je. Oh, kámo, tak tady toho je hodně. To se reálně smetlo benzínku, nebo co se stalo? Oj, jsem narazil do baráku. Jaj. OK, tak to objedem. Teda do baráku. Do stromu. Jedem k tomu Jako vážně. Další strom. Ach jo. Tak spawnem znova to auto. Car did not spawn. Ne! Tak znova. Bang. Jo, už to funguje konečně. Zapneme světla. A jedeme se podívat, co tady to monstrum napáchalo. OK. Vypadá to, že jsme bez elektřiny. Jak vidíte, tady fungují semafory, ale tamhle nefungovaly. Tady fungují. Kam podívejte se, to je vortex jak prase. Let me see, jestli... To tornádo se zhoršuje a jde to vidět. Takže... To tornádo vidím, musíme jet. Hodně rychle jet. Come really?
teďka je to tornádo přímo před náma. Se trošku bojím, že nás hitne. OK, je daleko. Jedem pryč. Je daleko, možná chytneme nějaký jiný vortex, ale tady ten už je moc daleko a není zase tak silný. Takže zkusíme chytnout jiný twister. A to. Jak vidíte, za náma je to tornádo, je docela velký, ale co se dá dělat? Prostě ten vortex už nám zdrhl, takže to. Tady už neprší, už je krásný den a my se jedeme podívat do toho. Do Prior Lake, co tady to tornádo udělalo. Takzvaně napáchalo. Okay, jak vidíme, všude tady jsou stromy popadaný. OK, to je dost stromů. Už tady vidím nějaký střechy od baráků a další věci. Značky vohnutý. Hele, značky jsou ještě v pohodě, jo, a stromy. OK, powerliny ty už nejsou úplně v pohodě. Dívejte, prostě normálně tady se zlomil ten powerline. Podívejte. To je extrém. Wow. Jak vidíte, tornádo je právě před náma. Uvidíme. OK, už to tady vidím. Jak vidíte, tak tady je rozlítaný všude debríčko. Kamu to, jak tady jsou krásně sehradění. Už natáčíme, tyjo, jak dlouho už natáčíme? 14 minut. Tady to video bych dal tak na 20 minut. Takže. Teď už se jenom podíváme, jak vlastně to tornádo dopadlo. Přesně tady ta supercela to je. Tady ten twister, tady teda twister. A už se to zmírňuje, takže... Code... Já nevím. Code Brown. Jak můžete vidět, mé baráky tady jsou rozmlácený. Wow. Extrém. A guys, to ještě, když jsem huntil včera, tak v Hazletonu prošlo EF5 tornádo. A to tam rozbilo úplně všechno. To vám dám možná nějaký kratší videjko nakonec. Ale to byly ty baráky fakt jako vyloženě, prostě složený úplně. Tady to je ještě možná trošku v pohodě, jo, ale tam ty baráky už byly jako hodně srovnaný se zemí. Prostě je to extrém. Ale jinak Prior Lake si neprošel něčím jako špatným. Takový to average tornádo. Myslím si, že to byla maximálně EF3, protože ta vám už jako dokáže strhnout střechy, vymlátit okna a tak. Takže za mě EF3 tornádo. Na první díl je to dobrý, to byl dobrý hunt. A tak no. Takže já se tady s mým krásným autíčkem s váma rozloučím. A mějte se hezky. A čus. Čus guys. Mějte se hezky. A ještě vám tady chci přihodit ten aftermath ze včerejška z toho Hazletonu, takže
jo, tady to máte.